Tak zdar všichni, já vás zase všechny vítám u svého dalšího videa ze hry Clash of Clans. Jak jsem zmiňoval v minulém videu, tak momentálně se budeme zaobírat stavbou vesnic. Teď je na řadě Town Hall 6. Já tady na trávu jsem položil teda všechny budovy, co se týkají Town Hall 6, takže akorát tady jsem si nechal ještě zeď. Na Town Hall 6 je potřeba 125 zdí, takže to odečteme, to je nějakých 94, tuším, 94, 219. Jo, je to tak, 94 zdí. Nám tady zbyde z té 219, teda takhle. Tak, takže můžeme jít rovnou na to. Tamho šestka, to už trošku něco aspoň dává, ne jak pětka nebo čtyřka, takže, ale pořád, no tak nějak můžeme teda už sbírat nějaký ty trofeje, takže Town Hall dáme také doprostřed. Tady, já nevím, co to je, nějaký koláč, nebo co to tam je, nějaký lívanec, tak tam dáme Town Hall. Do prostředka, kde to je, takhle, ne. Takhle by měl být nějak zhruba prostředek. Takže tady máme budovy, takže se to zase celý bude točit okolo chránění surovin. Což nám vypomůže zase dvakrát Wizard Tower a dva Mortary, takže to postavíme tak nějak takhle. Jeden Mortar sem, druhý sem. Takhle bychom to nějak mohli udělat. Tak. Pak bych Wizardy dal takhle. Tak. No a k tomu vlastně narubeme ty storage. Nějak. Vždycky je lepší, co si teda myslím, nedávat třeba takhle dva elixíry a nahoru dvě gold storage. Ale je to lepší třeba prostřídat. Protože když třeba vám zautočí na elixír, tak prostě vám to vyrube tady ten spodek celý a máte po elixíru. Tak je to tak nějak půl na půl, no, takže další dáme sem. No, to by tak nějak šlo. Tak, už tady můžeme narvat zeď. Takhle. Tak. No. A jak bychom to mohli udělat dál? Jo, už jsem dostal tak trošku nápad. Takže bych to udělal takhle. Tady bych dal. Jež. Semhle. Snad mi to vyjde teda. To když tak budu muset upravit ještě. Taky co dělám, že nedávám třeba takhle, aby byly ty dvě věže vedle sebe, ale že to střídám dělověž, takže je takhle. Ježíš, doufám, jo, vzal jsem to odsač, jasně, takže já to zruším, takhle si to dám znovu. Doufám, že se nezali ty storage, tyhle ty, ale asi jo, koukám, takže to smažu. A dám to sem, takhle, tak, vizatory, jo, ty se nevzal, super, takže ty mám z trávy, ne z hulení, ale tady z týhletý trávy, takže tak, to bychom mohli dát takhle přímo, také na roh. Tak, ne, zase to tam odsač, ježiš,
Takže takhle, ještě jednou, to hrozně láká to prostě brát ze spoda. Takže voce, tady to mám už na očích, takže tak. Tak. No, ale asi mi to nevíde. No, takže to budu muset poupravit. No, i když asi možná nebudu muset. Když jsem na peru zeď, ale aby nám zbyla, takže to zkusíme. Semhle bychom mohli dát případně takhle castle. Nějak takhle sem. Semhle můžeme dát air defense. Tak a teď vyzkoušíme. Zase jsem to vzal odsaď ze zdola, že jo? Neříkejte mi, že jo. No, jasně, takže tady. Tak. To dáme pryč. Vememe zase zeď. Jo, ještě, co bychom mohli. Tak jo, tady nahoře. Tak můžeme dát takhle. Jednu trapu sem doprostřed, protože vlastně když vás napadnou obři, tak vám zničí dělo a po čem hned půjdou, tak je ta věž vedle. Takže hned tady vyskákají do nebes, takže to můžeme dát takhle. Tak. Tak, obry. Na obry. Můžeme sem dát, co se můžeme dát? Můžeme sem dát doly. Takhle. Akorát, že mi to sem nevejde. No. Takže to uděláme takhle. Tak. To jsem posunul takhle, takže to můžu dát takhle. Dám to jak takhle. Ne. Takhle. Vem třeba elixír drill. Nebo kolektor. Drill je vlastně dark. Takže takhle. Pak můžeme zase dělo pošoupnout. Ne, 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 dáme to takhle. Třeba. Dáme gold duel. Jo, tak nějak já doufám teda, že mi vyjde zeď. Ne, to jsem udělal špatně. To dám takhle. Tak, a tady. Tady co? No. Tak sem to dáme asi takhle. I když tady je to asi docela k ničemu, ta trapa, no i když není, protože oni nejspíš půjdou sem. Asi možná chodit tudy doliškem, ale uvidíme. Takže sem dám další, tamhle jsem dal gold, takže tady dáme elixír. Kolektor. Tak, teď je na čase dát zase zeď. Říkali jsme 94, že nám musí dole ukazovat. Takže tak nějak takhle. A doufám, že mi to vyjde. Nějak to budu muset ještě nějak poupravit. Prostě nejdůležitější je chránit ty suroviny, to je prostě priorita. Tak, takhle. No. 94. Nezbyde to. Nezbyde mi zeď. No, ne. 93 už mám. Tak budeme muset něco poupravit. Jo.
Zkusíme to poupravit takhle. Aby tady bylo jenom z toho předu. Protože, no, to by šlo. To se mi docela líbí, ale chybí mi ještě, nebo mám navíc jednu zeď, co jsem použil, takže to budu muset někde zrušit. A zruším to, poraďte mi někdo. Tak asi tady z rohu bych to vzal. Tady z rohu. Jo, to by šlo. Takhle bych mohl. Takže takhle nějak 94, máme to spočítání dobře. A semhle teda, takže nám takhle zbyde zase jedna díra, tak jako v Town Hall 4 nebo 5. Nebo díra, ale jedna strana, která bude méně opevněná, takže tam budeme muset nasázet všechny bomby, co máme. Nebo, no, teď jich máme víc, takže jsou to... Já tady mám asi chybu, protože mám za to, že u Town Hall 6 je jenom jedna bomba. Jo, je to tak, ta tady nemá co dělat, takže jednu bombu, kterou určitě nacpu samé dolů. Takže takhle bych to nějak, no, asi z té strany. Tak a semhle dáme další elixír. Semhle dáme gold. Semhle z té strany, ještě do těch dvou stran, tady ze zdola, tak tam dáme co nejvíc budov. Aby jsme to tady co nejvíc opevnili a mohlo by to být dobrý pak, takže ještě uvidíme. Rýsuje se to docela dobře, tam dám ještě nějaký bomby. Takže umístím někam sem. No, takže takhle, už máme 4. Takže třeba takhle. Tady mám jednu velkou, jednu malou, tak sem dám ten zbytek. Takhle, třeba, jo, to by šlo. A Air Defense máme tady. No, na Town Hall 6 už by se mohlo objevit nějaký anděl nebo nějaký balón, takže to určitě dám nějak sem. Takhle, to dáme ještě, upravím sem. Ne, sem, tak. A co tady ještě, doufám, že jsem zase nevzal nějakou budovu ze zdola. To by mě vážně trefilo, protože teď bych to měl pěkný maglajs, ale tak snad ne. Sem hledáme další důl. Tak se můžeme prdnout také tenhle ten builder. Builder, tak. A můžeme pokračovat, tady už to jenom se takhle jenom nějak nahází, asi já bych to udělal, ale koukám se, jak dostřelí ta věž. Takže když se dá takhle luky, tak už ta věž bude rubat po nich, takže bych to takhle nechal u té zdi, dál bych to nedával. Takže můžeme takhle dát další. Rozmezí dva čtverečky zase od toho dalšího kempu, od další budovy. Takhle. Tak, spell faktorku dáme někam, semhle třeba. Tak, tohle to dáme někam sem. Tohle to dám do pryč někam, tady tohle. Tak, samozřejmě můžeme dát nějaký baraxy. Jo, tady už nic na dost, co střílí daleko nemáme. Teda to, ne na vzdušný, teda to nepočítám, ale takže takhle dáme už něco dopředu víc. Takže můžeme ještě takhle. Jo. Tady tak, no, tak obětujeme dalšího buildera, takhle. Já jsem tady asi máčknu na jednoho buildera navíc, ale ne, vlastně ne.
Na té Town Hall 6 ty tři buildry už docela běžná věc, bych řekl, takže to tu můžeme nechat. Takže nějak takhle. To už to můžeme dát třeba tak, no i když ne, tuhle to dám ještě daleko. Tak. Takhle to osázíme těma dolama. No, aby mi to vyšlo, nevýjde mi to vůbec, ani náhodou, ale to je úplně jedno. To je tak nějak úplně jedno. Ještě to takhle vemu, no i když tohle to, máte vedle sebe ty baraxy, takže já to takhle zkusím k tomu naprat. Ještě takhle, tak. Jo, tady to musím dát samozřejmě dopředu víc. Pink, takhle. To taky. A to je, šoupneme víc takhle doprostřed, tak. No. Tak třeba nějak asi takhle. Ještě toho jednoho buildra máme, tak ho můžeme někam fláknout. Tady už je to tak nějak jedno. Takže třeba takhle ještě. No. A tak já to nějak tak zkompletuju, nějak to se sumíruju, jak by to mohlo vypadat. A já myslím, že tohle je dobrý. Tady vlastně ty mortary dostřelí, ty tady vysekají vlastně všechno okolo té zdi. Ty vizardovry prostě, ty flákejte vždycky takhle mezi ty storage, protože oni dostřelí takhle za tu gold i za ten elixír. A takže tak, aby to bylo fajn. Věž teda takhle, druhá věž, jo. Jak bych to, tak abych to mohl nechat určitě. Ještě bych mohl tohleto, ten tady nepotřebuji, tak to můžu dát sem. Třeba. A no, ještě bych to mohl upravit takhle, to byl dra. Spíš asi nějak takhle, ať máme teda chráněnou. Aspoň takhle trošku tu stranu jednu. Jo, takhle by to šlo. Tady to musím poupravit, takže takhle. A to si myslím, že by mohla být, ale ta vesnice. Tak je vlastně zeď, oni tudy těžko budou chodit, tudy z této strany taky si myslím. Možná budou útočit tady odsaď, ale tady se musí dostat přes ty všechny děla, takže takhle bych to nechal, tady to prostě kryje ten mortar, Wizard Tower, takže já si myslím, že takhle dobrý, takže nezapomněli jsme na nic, mám tady všechno. No, pokud máte Barbarian Kinga, tak to můžete prostě naflákat taky sem třeba. Aby se, nebo spíš sem. A čím víc budov, tím líp. Jo, takže když to takhle osázíte dokola, tak dobrý, ale když máte také tu jednu díru, tak prostě maximálně vám vyberou tady tu storage gold. Tu gold storage, takže a dál už se prostě nedostanu. Těžko, hrozně těžko, takže já bych to takhle asi uzavřel a na nic jsem nezapomněl, takže můžete vyzkoušet, protože jak říkám, to důležitý, to hlavní prostě, co je, tak aby ty vizardi byly veprostřed, mortary taky a pokryl všechny ty suroviny, všechny ty storage. Tak jo, můžete vyzkoušet a jestli se vám to bude líbit, tak určitě dejte like nebo odběr.
A uvidíme se na Town Hall 7, takže zdár.